My jsme se domluvili s Ondřejem, že pojedeme fotit na ostrov Skye do Skotska. A protože já vím o krajinářské fotografii úplný kulový, tak jsem se Ondřeje zeptal, co všechno si mám vzít sebou. Tak si musíš vzít pláštěnku, gumovky, svetr, tam prší, no a mobil, a teď to budeš fotit. Jajajaj, tak to jsem asi slyšet nechtěl. Když tam jedu jednou za život, tak bych chtěl asi si to nějak vyfotit pěkně. Chválihodný úmysl, takže si připrav takových 100-150 tisíc a půjdeme spolu nakupovat. Ajaj. A nebo si to půjč. To jde? No jasně, že to jde. Půjč si to, Škody si to půjč. No a když se ti to bude líbit, tak si to koupíš. Když se ti to nebude líbit, tak hold zaplatíš to půjčovný a vrátíš jim to. Jo, čili když si potom tu techniku koupím, tak to nemusím platit. Tak. No tak to je pěkně vychytaný. Co bych si měl s sebou vzít teda? No, takže samozřejmě fotoaparát, ne mobil. Já bych doporučoval to, co mám já. To znamená zrcadlovku, a když zrcadlovku, tak full frameovou, nebudem to tady rozebírat proč, ale prostě selsky řečeno, protože se na ten velký obrázek toho víc vejde. No, zrcadlovce, objektivy. Ty bych bral dva širokouhlí a teleobjektiv, nebo prostě dlouhé ohnisko. Teleobjektivem na krajinu? Já jsem myslel, že full frame potřebuju kvůli právě tomu širokému záběru. Myslíš full frame tedy jako širokouhlý objektiv kvůli širokému záběru, to je jasné. A co se týče teleobjektivu, tak jako prostě lidi si myslí úplně jako laicky, že teleobjektiv je jenom na zvířata a na sport a na takové věci, ale jo, hlavní jako výtvarná vlastnost je, že komprimuje prostor, jo, že to, co je blízko a co je daleko, tak ten teleobjektiv to prostě dá dohromady a má z toho, jsou z toho efektní fotky, takže určitě nějaký dlouhoohniskový objektiv, no a samozřejmě stativ. A sice lehký stativ, bohužel to jsou ty karbonové, které jsou v té vyšší cenové kategorii, no a jako takovou lahůdku na závěr samozřejmě filtry. No a zase, jaké filtry? No tak pochopitelně filtry, aby pasovaly na ten objektiv, to je logické. Proto je dobře vybrat objektivy, které mají stejný průměr toho závitu, aby se kupovala jenom jedna sada, nebo kupovala jedna sada těch filtrů. No a určitě budeme potřebovat polarizační filtr na zvýraznění mraku na modré. Obloze i ve Skotsku občas bývá. To chci vidět teda. Modrá obloha. No a potom eventuálně neutrální ND filtr na výrobu takových těch rozmazaných vod a rozmazaných oblaků a tak. No a přechodový filtr, že ten je dole, nebo prostě na jedné straně je čirý, na druhé straně je tmavý. No a ten právě způsobí, že se zvýrazní ta obloha. No a závěrem, ale to ti už škody nepůjčí, to si musíš koupit, je ta čepice, pláštěnka, gumovky a neprofoukávací kalhoty. Jo, no tak uvidíme. Já teď půjdu do centra Fotoškoda, tam se zeptám, co mi všechno dokážou půjčit, snad to bude dostupný, no a uvidíme. Pro techniku jsem vyrazil do centra Fotoškoda a domluvil si zápůjčku. Ty podmínky jsou 100% zálohy z výše ceny zboží a pokud to máte na týden, tak poplatek činí za to půjčení 10%. Protože jsem potřeboval co nejlehčí a kompaktní stativ, vybral jsem si karbonový stativ Gizo. Jedná se o lehký stativ a když vám ho takhle podám, tak si ho zvažte, že když půjdete někam na túru, tak to určitě nebude příliš zatěžovat váš batoh a hlavně vaše záda. Chystám se pouze fotografovat a tak jsem si vybral fotografickou hlavu pro stativ Manfrotto. Dokonce tady ten systém umožňuje nainstalování ostatního příslušenství, které sebou povezete. Fotoaparát jednoznačně full frame a volil jsem tedy Canon, abychom s Ondřejem mohli měnit objektivy. Po dlouhém přemýšlení jsem si nakonec vybral Canon 5D Mark IV. Z objektivů jsem si vybral 16-35 f4, 100-400 a jako univerzální 24-70. U objektivu 16-35 mm a 100-400 mm je stejný průměr filtrového závitu, tedy 77 mm a stačí vám jeden filtr tím pádem. Pro co nejsnadnější přenášení a zároveň nejpohodlnější cestování jsem si vybral fotobatoh. Líbila se mi zejména několik vychytávek batohu Peak Design,
jako boční přístup, možnost přenášení počítače, rozdělení interiéru pomocí bariér podle svého, no a samozřejmě odolnost proti povětrnostním vlivům. Takže říkáte, že ve Skotsku obstojí, včetně tady těch zipů, nenateče tam? Švy jsou taktéž utěsněné vůči vtékající vodě, nemusíte se bát, určitě to vydrží. Prodejce mi zároveň doporučil několik vychytávek od stejného výrobce, jako například velký a pohodlný popruh, poutku přes ruku a nutnou pláštěnku na fotoaparát s objektivem. Celý systém Peak Design funguje na kotvičkách, které se velmi rychle změní. Pomocí rychloupínacích destiček předělám velký popruh na malý popruh. Na filtry jsem málem zapomněl, naštěstí mě na toto prodejce upozornil a vybavil mě polarizačním i ND filtrem a doporučil dokoupení extra baterie a dálkového ovládání. Tak fajn, to vypadá dobře, já si to všechno vezmu sebou. Samozřejmě. Jdeme vyřešit tu celou zápůjčku? Přesně tak. Za hodinu jsem odcházel plně vybavený a připravený na cestu do Skotska. A to bude všechno. Tak skvělý. Mockrát vám děkuju a budu se těšit brzy na shledanou. Uvidíme se za týden.